Myslíš si, že ten politický sionismus, jak říká, že to jde opravdu z Izraele? Nejde to Nie. třeba z Ameriky? Nie. Nie. Není tam z, ta Londýna. z Ameriky? Toto, Ty si myslíš, že dokonce z Londýna? City of London. A nemyslíš, že to je vlastně největší obětí toho, jsou vlastně Židi? Jsou, Oni jsou podle mě největší uh, obětí svých vlastních šteček, jestli mě, tomu nevím rozumím. Do mě, nevím do měry, ale to, je jaké měry, či největšou, ale... Uh, použijem slova, použijem uh, legendární výrok Joea Bidena, uh, you don't have to be a Jew to be a Zionist, if, uh, if I, if I, uh, keby som bol Žid, bol by som sionistom, ale nemusíte byť Žid na to, abyste byli sionista.